ganha todos os dias. Kam mám vůbec divize? Diamond 3, 43 LP, no to je výborný. Včera jsme byli jednu hru od DIA 1, vole, a dneska jsme dvě hry od dropu do DIA 4. Jedeme jak draci už, jedeme jak draci. A nás nic nezastaví. Další hra bude lepší. Tvoje Žerik, Žerik Open. Tvoje Žerik AP, Žerik AD. Žerik Tank, Žerik Hybrid, Žerik Marksman, Žerik Midlane. Žerik v džungli. Žerik dušenej, smaženej, Žerik pečenej s bramborem. Čeče, já tady si klidně lajznu. Je AP. A tady bude lepší AD, podle mě. Čeče, já přemýšlím tě, že možná Krauna místo Riftmakeru bude lepší. Do toho AP buildu. Ten Riftmaker je dobrý do těch dlouhých fightů, ale... A to lethal tempo taky není úplně nutný, jo. Není to špatný, ale není to nutný ani. Proč je teď velkost tak broken? Kdo ti řekl, že je broken? A ti to řekl kdokoliv, tak ti lže. Tvá to je Blue Kane, aha. Pak je teda otázka, jestli nebylo lepší tady hrát tu AP Žirik. Broken Rek'Sai. Kámo, tak Rek'Sai je třeba tak D tier. Nebo C tier. Rek'Sai je fakt k ničemu. Nebo není k ničemu, je třeba docela dobrá do Lee Sina, ale to jak všechno. Jakmile nemůžeš postavit Goldringer, jak nejsiš dobrý champion. Pokud samozřejmě nejsiš Diana. Čichám Frostblood, ale ne pro nás. A bohužel mám na tyhle věci docela dobrý čuch. Ježišmarja, my jsme otravní, ty vole. A zdá se mi to, že ten Acel nepušuje. Třeba tak první Aurelion Soul v historii, který nepušuje na levelu 1. That's quite big. Dobrý gink od slečny Nidalee. A samozřejmě pro nás jsou to hnedka bodky. Běžíme zpátky. A já si k tomu dám, co to pavruk mám. Smutý. To je nice. Jako s málo kterým championem na midlane se ti fakt podaří udržet Roamy a Felia na úzdě. K tomu přidáme to, že máme dobrýho junglera, tak je to plný free jelíčko. Tak jo, tohle je super nice, ale já se musím jít pro tu Triforce. You fucking bitch, why you bully me, everyone asking? Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Seš divný. Tutoriál. Tak, jdeme do báze. Já koupím celou Triforce fleku. Tak, to je dobrý FF pro mě teda. A teda si opraš rameno. Dobře, omluvuju se. Ty vole.
fuck! Už to umím, s tím ramenem. Tak, jdeme pro Hurricane. To už jsem přepísk. To už jsem malinko přepísk. Aspoň jim to dá šanci, vole, aby nešli AFK. 1000 goldů pro Ezreala je ten nejlepší způsob, jak hru dělat zajímavější. Skončila ta ultimátka, no? To bylo na hovno. To cítil. Jsem doufal, že ho zabiju, tak já furt nevím, kolik ten čem kdy dává damage. Jsem dostal outplay. Jsem odevzdal další bounty, co? Nabídl si 600. 600 a předtím litra země. Takže jenom já jsem Ezrealovi za minutu dal 1600, já jsem mu dal celý item. By se někdo Hele, tak schválně, nemám penetrační item. Jediný, kdo je na tom dobře, je ten Cho'Gath. Si zvládnu zabít toho Cho'Gatha, který má full armor. By to mohlo znamenat, že jsem fakt hodně silný. To je jako dobře, bylo to lehčí, než jsem si myslel. Cezary těžká, je hodně. Já se ji teprve učím, proto ji teďka hraju tak moc, že jo. Že se ji snažím ovládnout, ale je to fakt těžký. Hrát to na nějaký rozumný úrovně není vůbec jednoduchý. Ono jediný, co máš jako výhodu je, že jak ten championovej, tak většina lidí ho ještě nikdy nehrála, takže proti tomu neumí hrát. To je jak kdyby to, co ti to, co ti pomáhá. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Seš divný. Čau, bre, exi. Stankoval jsem toho Cho'Gatha a vlastně jsem se v podstatě zabil sám vlevo ten Thormail, když nad tím tak přemýšlím. Bez té redukce na armor a bez pořádného healingu, když ještě ten malej, který máš, vole, redukuje, tak to není moc zábava proti tomu hrát. 4-4 porazí skoro 14-3 čempa a prý je broken. A jak já jsem to nezahrál úplně moc dobře, teda to je první věc. A druhá věc je, že on je Cho'Gath, no, on jakmile trefí ty spely, tak mám po práci, že jo. Tohle je tragédie. Já se zastavil animačky, jsem ho útočil dál. Teďka celou tu dobu máme ten teleportu Camille, by the way. Ale prostě ho nepoužila, tak jsme ztratili barona a tohle. Nice! Třeba 10 asistencí. No jo. Nádhera. Doufám, že jste třeba neměli sázku na kille nebo něco takového, to bylo fakt trapný. Jako. Představ si, kdybych hrál midlanera, který má prostě 10 asistů. To byste museli být úplně hrozně nasraní. Bych normálně asi něco pravděpodobně rozbil. Hey! Show.